Hlasujte pro seriál Ulice na Nova.cz. To, že to vážně tak vyhrocený, že jde o váš stav. Nedělejte se mi svatýho. Tak to nechto. Já mu to nedokážu odpustit. Co být s váma? Vy s ní normálně manipulujete. Už dneska taky nebudu. Jsme přece na dietě. Laskavě od něj dejte ruce pryč.